M. Fénix uvádí Čína na jazyku. Druhá řada, část šestá. Ve starobylém Pekingu nemusíte chodit daleko, abyste ochutnali pravou tureckou kuchyni. Turecké pečivo. Španělské mořské speciality. Tady máte páju. Nebo autentické francouzské menu. Slávky na víně. Lidé se zde setkávají s jídly z celého světa, což přináší i neustálé zbližování chutí. A přesto zůstává mnoho neobjevených pokrmů, ukrytých v čínských horách, vodách, pouštích i na planinách. A to jsou ta utajená zákoutí, která se společně vydáme hledat. Utajená zákoutí. Začátek zimy na jezeře Dalai Nur. Teplota dosahuje minus 30 stupňů Celsia. Přineste nářadí. Dnešní úkol je mimořádně důležitý. Je třeba správně zvolit místo pro lomení ledu. Dalai Nur znamená v mongolštině jezero jako moře. Zaberte! Pojď! Tohle je první letošní výlov. Udělejte jich 13. Síť dlouhá 2 kilometry bude pod ledem 6 hodin. V zásadité vodě tohoto jezera žije druh ryby s velice specifickými nároky na prostředí. Leuciscus valecký, neboli jelec amurský. Jelec roste pomalu. Ve 4 letech váží pouhých 200 gramů. Půlkilový jelec už je opravdová rarita. Při prvním výlovu bylo uloveno skoro 30 tisíc kilo ryb. Pro zajištění obnovy rybí populace platí mezi rybáři dohoda, že celkový objem zimního rybolovu nepřekročí 300 tisíc kilogramů. Příprava v páře je nejlepší způsob, jak uchovat vynikající chuť čerstvého jelce. Kyselopálivá příprava občerstvuje a povzbuzuje chuť k jídlu za tuhých a chladných stepních zim. Ani smažení není složité, stačí přidat trochu soli a po 3 až 5 minutách na mírném ohni je ryba hotová. Rolnická příprava je ještě prostší. Dušením na ohni ryba získá výraznou čerstvou chuť a vůni. Rybáři si pochutnávají na vlastním úlovku jako odměně za námahu vynaloženou před více než 5 rokem. Ryby! V květnu se Dalai Nur právě probouzí. Když teplota vody v řece dosáhne 8 stupňů, vyráží jelci z Dalai Nuru proti proudu. I rybáři začínají mít plné ruce práce. Letos je teplota nízká. Je už květen a led v jezeře ještě neroztál. Feng Tintie společně s ostatními zapichuje na horním toku řeky bambusové tyče a rozprostírá tu snopy trávy. Tento druh lipnicovité trávy je na Dalai Nuru prvním poslem jara. Při cestě dlouhé několik desítek kilometrů číhá nebezpečí na každém kroku. Racci už netrpělivě čekají na svou velkou hostinu. Jelci jim pomohou doplnit energii při cestě na Sibiř.
Během týdne intenzivní migrace skončí více než 400 tisíc ryb jako ptačí potrava. Po celou zimu trvajícím hladovění se jelci vydávají proti proudu vstříc nejistému osudu. V korytech čtyř řek ústících do Dalaj Nuru musí Feng Tintě s ostatními rozmístit snopy trávy v délce 2 kilometrů. Plavba proti proudu je pro jelce náročná. Stimuluje ale dozrávání pohlavních žláz a urychluje vývoj jiker. Přírodní výběr je neúprosný. Jen ty nejzdatnější ryby se dostanou až na místo tření. Jelci jsou tu na dosah ruky. Rybáři je ale v tomto období neloví. V noci, když jejich přirození nepřátelé odletí, hledají jelci rychle místo vhodné ke kladení jiker. Ve zhoršujícím se životním prostředí říčního koryta s řídkým výskytem vodních rostlin to není snadný úkol. Snopy trávy poskytují pro kladení jiker vhodné zázemí. Bez nich by se jikry neměly kde zachytit a ztratili by tak šanci na přežití. Jelci se po rozmnožování vracejí zpět do jezera. Po 10 dnech odplouvají za svými rodiči do Dalaj Nuru i čerstvě vylíhnuté malé rybky. Lidé i ryby společně usilují o nalezení způsobu života, udržujícího přírodní rovnováhu. Čtyři tisíce kilometrů na jih je Pei Hai, nejjižnější výspa čínského pevninského pobřeží. Nikdo netuší, že na břehu moře necelých 100 kilometrů odtud právě probíhá shromáždění malých živočichů, jejichž původ sahá až do doby dinosaurů. Na pláži těsně po odlivu začíná krabí večeře. Toto je další utajené zákoutí plné lahůdek. Chou Tien Meng se ve svém rodišti vydává po známé cestě. Vyrostla jsem u moře. Jako malá jsem s dědou pletla sítě a když šla babička k moři na červy, chodila jsem s ní a sbírala kraby do kyblíku nebo do tašky. Chou Tien Meng studuje v Sichuanu. Na prázdniny se ale vždy vrací k prarodičům. Babička je už stará a k moři skoro nechodí. Krabí omáčku jí připravuje a posílá máma. Kraby jsou velice rychlí. Měří sice jen okolo 2 centimetrů, běhají ale rychlostí až 1,6 metrů za vteřinu. Kraby utíkají rychle, matčiny ruce jsou ale ještě rychlejší. Pei Hai, jako jeden z výchozích přístavů námořní hedvábné stezky, byl vždy místem mísení kultur. I zdejší kuchyně pozoruhodným způsobem kombinuje tradice čínských provincií Kuangtung a Kuangxi s vlivy jihovýchodní Asie. Krabí omáčka odlišuje Pei Hai od jakékoliv jiné oblasti. Noci za odlivu počátkem podzimu poskytují pro lov krabů ideální příležitost. Kraby získávají živiny absorpcí mořské vody a řas z písku. Díky této prosté a snadno dostupné potravě žijí na planetě po miliony let. Jeden článek potravního řetězce však vždy navazuje na další. Pláže jsou tak místem nekončícího souboje mezi kraby a lidmi.
Jo, tady jich je. Taková spousta. Krása. Příprava krabí omáčky není nijak složitá. Několikrát omytí a vykuchaní kraby se rozdrtí v hmoždíři. Přidá se sůl a trocha pálenky. Z krabů, na kterých není skoro žádné maso, se silou představivosti stává tajemná přísada. Neobejdeme se bez ní stejně jako bez soli nebo sojové omáčky. Čerstvá krabí omáčka je dost cítit rybinou z důvodu oxidace rybího tuku. Důležitým článkem pro získání ideální chuti je kvašení. Pomocí proteázy, vylučované mikroorganismy, se krabí bílkovina hydrolýzou rozloží na malé molekuly polypeptidů a volné aminokyseliny. Za měsíc je vynikající omáčka s výraznou chutí a vůní hotova. Nejčastější kombinací je krabí omáčka s vignou čínskou. Po 10 minutách dušení na středním ohni se v čerstvé a nasládlé chuti lusků objeví trocha neočekávané divokosti, která povzbuzuje chuť k jídlu. Jedním z typických pokrmů kantonské kuchyně je kuře vařené na mírném ohni. Nejčastěji se podává s omáčkou z cibulky. V mysli obyvatel Pejchaje se ovšem vařené kuře ideálně doplňuje právě s krabí omáčkou. Co pamatuju, vždycky jsem ostatní jídla poznávala přes krabí omáčku. Jako, tohle je lepší s krabí omáčkou. Tohle nejde s ničím jiným. Miska krabí omáčky zpestřuje všední život rybářské rodiny jako malý zázrak připravený v jednom utajeném zákoutí během milionů let. Naši předci dokázali v přírodě najít chutě, kterými zdobili svoje pochoutky. Řeka Mergel Gol je v období záplav rozlitá až k obzoru. Jeden druh rostliny je ale právě v plném květu. Rodina Sitile vlastní asi 600 hektarů pastvin a 4000 ovcí. Dnes musí stáda zahnat domů včas, čeká totiž návštěvu. Její sestřenice Chipuž přijela ze 100-kilometrové dálky. Pastviny jsou obydlené řídce a setkání jsou vzácná. Divoký česnek poskytuje každoročně příležitost k setkání. Česnek kvete jenom týden v roce. Pastevci ale znají způsob, jak uchovat vůni česneku po celý rok. Květy česneku obsahují mnoho sloučenin síry, které jsou zdrojem jejich pálivé chuti. Mletí naruší buňky květu a sirnaté sloučeniny jsou postupně uvolňovány.
Jednotvárné přírodní prostředí dalo vzniknout chuťově nejbohatší ingredienci pastvin. Omáčce z česnekových květů. Pastevci začínají shromažďovat zásoby trávy na zimu. Tady u nás začínáme sekat v srpnu. Tenhle měsíc má táta spoustu práce. Pracuje ze všech sil, abychom se měli o něco líp. Letní pastva už končí. Před přesunem pastevci pravidelně pořádají setkání. Maso hraje v jídelníčku obyvatel pastvin hlavní úlohu. Kultura kočovného pastevectví dala vzniknout prostým způsobům přípravy. Tradiční jehněčí se připravuje ve vodě bez jakýchkoliv přísad. Velké kusy masa se vaří na prudkém ohni a za 40 minut jsou hotovy. Bez omáčky z česnekových květů by ani to nejlepší jehněčí nechutnalo tak dobře. Sodíkové jonty česnekové omáčky oživí neosolené jehněčí. Syrnaté sloučeniny vyvolají v ústech jemný pocit pálení, čímž zvýší chutnost masa. Česneková omáčka zároveň dodá přírodní vitamíny napomáhající trávení masa. Jehněčí s česnekovou omáčkou se jako prastarý recept ze stepí dostalo beze změny až do hlavního města Pekingu. Na výběr je sice přes 10 různých ochucovadel, pozice česnekových květů je ale neotřesitelná. Pět tisíc kilometrů dlouhá velká čínská zeď tvořila kdysi hranici mezi nomádskými pastevci a zemědělskými národy. Konzumace jehněčího masa má na sever od Velké zdi a na západě Číny dlouhou tradici. Taklamakan je nejvzdálenější pouští od moře na celé planetě. Je to nejsušší místo v Číně. Tak, chlapče, jdeme domů. Nejblíže poušti je vesnice Yaman Paikhe. Vupu Likha Smu právě připravuje pouštní hostinu. Ovčí žaludek funguje jako přírodní kuchyňské nádobí. Jehněčímu masu naloženému v koření poskytuje nepropustný a dostatečně pružný obal. Vaření potravin ve zvířecím žaludku není nijak neobvyklé. Zdejší způsob přípravy je ale unikátní. Uhlí hraje v pouštní kuchyni klíčovou roli. Písek pod uhlím má teplotu přes 180 stupňů. V této přírodní peci působí teplo na jídlo rovnoměrně. Maso nelze během pečení kontrolovat pohledem, je tedy nutné spolehnout se na zkušenost. Za 4 hodiny už se z masa vyndaného z horkého písku line vůně čerstvé pečeně. Do křupava a vonava vypečené tučné maso se výborně doplňuje s houževnatým libovým. Maso je křehké a šťavnaté. Lidé se naučili péct syrové maso nad ohněm asi před 2 miliony let. Podle vědců jsme se stali dnešními lidmi právě díky tepelně upravené stravě. Žlutá řeka, tryskající z pohoří Helan, vytvořila planinu Ningxia. Skoro všichni čínští gastronomové považují zdejší jehněčí za nejkvalitnější. Maso se dusí zásadně bez přidání soli. Sůl by jako silný elektrolyt narušila buněčné stěny jehněčího masa, které by tak ztratilo vodu a bylo by příliš tuhé. Téměř dvouhodinové dušení na mírném ohni
změkčí svalová vlákna a zaručí dostatečný obsah vody. Jehněčí má vynikající plnou chuť bez tučnosti a charakteristického zápachu. Sůl přichází na řadu až těsně před servírováním. Zvýrazní chuť bez vlivu na požitek z textury uvařeného masa. Čínský znak s významem čerstvý, chutný se skládá ze znaků pro rybu a ovci. Pokud jde o chuť, je to pro Číňany to nejvyšší hodnocení. Tradici přípravy jehněčího masa je možné najít na většině území Číny. Zvláštnosti jednotlivých oblastí se odráží i v různých chutích a způsobech podávání. Na severu je příprava nejjednodušší. Ideální prezentace vlastní výborné chuti jehněčího vyjadřuje důvěru v surovinu samotnou. I gurmánství je nutně závislé na přírodních podmínkách. Poptávka po jehněčím mase v Ningxia způsobila, že množství chovaných ovcí daleko překročilo schopnost regenerace zdejší vegetace. Vlivem rychlé dezertifikace je půdní povrch čím dál křehčí. Postupující poušť nutí lidi hledat novou rovnováhu mezi dobrým jídlem a životním prostředím. Bečení ovcí je přesné jako hodiny. Den plný práce začíná krmením. Ma a She s manželem chovají přes 2000 ovcí. Musí pracovat 12 hodin denně. Krmíme ovce, takže si za celý rok ani na den neodpočineme. Kdybychom jen jeden den přestali, budou mít ovce hlad. Hlavní potravou zdejších ovcí je siláž. Siláž vzniká kvašením drcené kukuřičné slámy a vojtěšky. Složením živin se nejvíce blíží přirozenému krmivu. Provincie Ningxia se nachází na hranici pouště. Velkoobjemové pastevectví je tady proto z důvodu ochrany životního prostředí už zakázáno. Kvůli zachování vynikajícího jehněčího vynaložili lidé mnoho duševního i tělesného úsilí, aby vytvořili chovné prostředí co nejbližší přírodě. Chuejská dívka Ma a She byla v arabské škole vynikající žákyně. Před 6 lety potkala Yang Kuoveje a provdala se do suchého a neúrodného Chaji Jianu. Před svatbou jsem to měla hezky naplánované. Jak po návratu ze studií v zahraničí dostanu nějaké vysoké učitelské místo. Ale pro ženu je i praktický život s dobrým manželem požehnání. Dnes už má 2 malé děti. Aby vybudovali domov podle svých představ, přišli manželé před 4 měsíci na farmu. Práce je sice náročná, zaručuje jim ale příjem přes 40 000 jianů ročně. Denně pilně pracují, aby lidem dopřáli výborné jehněčí. Sami ovšem žijí velice prostě. Strouhané brambory mají děti ze všeho nejradši. Tento vynález obyvatel hor promění tuto nejobyčejnější surovinu v barevnou vonavou dobrotu. Číňané dokáží vynalézt pochoutky i v prostých životních podmínkách. Dobré jídlo také lidem poskytuje útěchu uprostřed životních strastí, obzvlášť v extrémním prostředí. Abdule, Abdule, kam jedeme? Na pšenici. A co se dělá z pšenice? Nán. Na jižním okraji pouště Taklamakan spadne ročně v průměru jen 15,6 mm srážek. Jde tedy o typické kontinentální pouštní podnebí. Pšenice se dokáže ze všech obilovin nejlépe přizpůsobit tomuto přírodnímu prostředí. Stejně jako zdejší obyvatelé, umí i v extrémních podmínkách vždy získat energii nutnou k přežití.
Tekutý písek nepřestává narušovat zdejší osady a půdu. Lidé ale vytrvávají po mnoho generací. Těsto projde nejprve kvašením a pak je uhněteno na placky. Dírky na povrchu umožní únik vzduchu. Tím se předejde na fukování a deformaci během pečení. Nasekaná cibule a sezam dodají okouzlující vůni. Naan je součástí lidského jídelníčku už více než 2000 let. Stěna pece je rozpálená na 180 stupňů. Cukry obsažené v mouce procházejí za vysoké teploty dehydratací a rozkladem, čímž naanu dodávají karamelovou barvu a jsou i příčinou jeho silné obilné vůně. Polotovar dělí od hotového chleba jen 10 minut. Tato tradice má už ale více než tisíciletou historii. Naan se nekazí a odolává suchu. Je možné ho skladovat i několik měsíců. Je to ukázkový příklad adaptace lidí na extrémní prostředí pomocí potravin. Ať už jde o suchou neúrodnou půdu nebo nevyzpytatelné hlubiny moře, lidé je svou vynalézavostí dokáží vždy proměnit v utajená zákoutí dobrot. Ústí Perlové řeky, vzdálenému od pouště 4000 kilometrů, se blíží tajfun. Chang Pei Kenovi se ženou se ale ještě domů nechce, protože očekávaný úlovek se stále neobjevil. Kanici se skrývají mezi útesy 10 metrů pod vodní hladinou. Jen s pomocí udice dokáží citlivé prsty zachytit i ten nejmenší pohyb pod vodou. Zabírají ale jen malé ryby. Letošní počasí je neobvyklé. Po jednom tajfunu je tu hned další. Narušil se tak sled ročních dob. Zatím jsme ještě žádného kanice nechytili. Kanice je možné lovit jenom ručně. Sítěmi to jde obtížně. Díky svému jemnému a hutnému masu je považován za jednu z největších lahůdek mezi mořskými rybami. K Číně patří více než 5000 ostrovů. Ostrov Wanshan má rozlohu 8 čtverečních kilometrů. Žije na něm jen okolo 100 domácností. Poloha u ústí Perlové řeky a mísení slané vody se sladkou poskytuje ostrovu velké bohatství rybolovu. Chang Pei Ken a jeho manželka tu žijí od malička a důvěrně znají taje mořské kuchyně. Čerstvé ryby a krevety vylučují při sušení na slunci i nosináty. Jejich maso je také bohaté na glutamát. Sušením a dehydratací se obě složky propojí a vznikne výrazná chuť umami. Tento druh chuti je základem glutamanu nebo bujonu. Není třeba žádných složitých příprav. 10 minut v páře opět oživí jejich koncentrovanou výraznou chuť. Tajfun ustává. Chang Pei Ken se ženou vydává zkusit štěstí na vzdálenější moře. Podle rozložení skalisek odhadují, kde by se mohly skrývat kanicové. Na ostrově Wanshan nezná toto tajemství nikdo lépe než Chang Pei Ken. Kanicové opouštějí úkryty a vydávají se za potravou z rána, kdy není velké vlnobytí. Na tento háček už Chang Pei Ken ulovil 30-kilového kanice. Začínají se zvedat vlny a vypadá to, že ani dnes z úlovku nic nebude.
Je tu, mám ho. Honem. To je letos první ulovený kanic. Nemá sice ani 5 kilo, ale je to dobrý začátek. Dříve byl rybolov obživou pro celou rodinu. Dnes už manželé na moře vyjíždějí jen pro zábavu. Všechny děti se usadily ve městě a rády by k sobě přestěhovali i rodiče. Chang Pei-ken ale nechce být dětem na obtíž. Navíc by se těžko vzdával svého utajeného zákoutí. Svého utajeného zákoutí se drží i tento drobný živočich, který se na Zemi objevil před 250 miliony let. Termiti netuší, že svou prací lidem poskytují unikátní pochoutku. Pohoří Ava leží na hranici Číny a Barmy. Monzunovým pralesem zde prochází obratník Raka. Li Xiaochi s tetou mají nejvíce práce v červenci. Čajová plantáž jim poskytuje obživu po celý rok. Pod strouchnivělým dřevem se skrývá prehistorický svět. Jde o jednu ze skupin patřících do podčeledi Macrotermitinae. Dělnice polikají listí stromů a trávu a vylučují je v podobě natráveného substrátu. Do tohoto substrátu pak nasázejí spory hub, které způsobí kvašení. Substrát se tak stane křehčí a chutnější. Termiti si osvojili technologii fermentace 32 milionů let před vznikem lidstva. Ze spor postupně vyklíčí vlákna o průměru jen několik mikrometrů. Při vhodné teplotě a vlhkosti vyroste silná plodnice. Termity vypěstovaná bedla, Macrolepiota albuminosa, je unikátní delikatesa. Někteří gastronomové vidí její výjimečnost právě v tom, že kromě vynikající sladké chuti a jemnosti oplývá i určitou živočišnou plností. Bedla obsahuje kyselinu asparágovou a glutamovou, z nichž se při smažení přidáním soli stane ten nejpřirozenější glutamát. To je příčinou její chuti umami. Za čajovou plantáží roste hustý prales. A Sijou zná přes 300 míst, kde rostou termití bedly. Houby vyrostou ve stejném termitišti jen jednou ročně a ona je jedna z prvních, která je uvidí. Teto, kde jsi? V tomto období by houby měly růst jako o závod, ale v lese po nich není ani památky. Xiaochi je zklamaná, ale teta si z toho nic nedělá. Rozumí bedlám nejlépe v celé vesnici a ví, že nic není ztraceno. Xiaochi, už jsem je našla. Nejchutnější jsou bedly právě vyrostlé, s ještě neotevřenými klobouky. Teto, honem, tady jich je. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest.
Nesmíte hrabat moc hluboko, jinak porušíte termitiště a příští rok tam nevyrostou. Lidé tu pečlivě dodržují zákony přírody a důkladně naleziště zakrývají. Jednak před jinými objeviteli, ale hlavně, aby ochránili termitiště. Jakoby se v tropickém deštném pralese na čínsko-barmském pomezí vůbec nic nestalo. Čína má dlouhou hranici, sousedí se 14 státy. Bezpočet lidí hledá podél této hranice utajená zákoutí, skrývající lahůdky. Tiang Shen-shu a její manžel Shen Fan-ti jsou právě na pochodu pohořím Chang-pai na čínsko-korejské hranici. Vydali se sbírat jednu prastarou rostlinu. 15-kilometrová cesta horami je pro sedmdesátníky výzva. Jejich cílem je tento druh právě klíčící kapradiny. Před 65 miliony lety byly kapradiny hlavní potravou dinosaurů. Kapradiny jsou k nalezení po celé Číně. Bez ohledu na způsob přípravy zanechávají ovšem vždy neodstranitelný odstín trpké chuti. Koncept takzvané občerstvující chuti souvisí v čínské kulinářské kultuře často právě s tímto druhem mysl rozjasňující hořkosti. Nejprostší je příprava ve 4000 km vzdáleném Tian Shui v provincii Yinnan. Kapradí se jen krátce povaří. Podává se s čili omáčkou. Po celou polovinu roku je kapradí pro obyvatele hor hlavní zeleninou. V oblasti pohoří Chang-pai není doba vhodná pro sběr kapradí delší než 30 dní. Takovéhle se dají jíst. Zamlada chodila Tiang Chen-shu do hor sama. Pokaždé přinesla na zádech až 20 kilo kapradí. Kapradiny obsahují ptakvilosit, který je lidskému zdraví škodlivý. Povařením ve vodě se část škodlivin odstraní. Hnětením se vymačká voda a přetrhají hrubá vlákna. Kapradí je pak na chuť křupavější a tuší. Po odvodnění je kapradí možné skladovat delší dobu. Kvůli zachování vynikající chuti lidé neustále hledají nejúčinnější způsoby skladování. Lidé v pohoří Ava objevili tajemství uchování chuti umami termitích bedel. A Siou se chystá z hub připravit olej, dokud jsou čerstvé. Zahřátím houby uvolní vodu, potom se na mírném ohni vysuší. Rostlinný olej hraje při uchování chutě umami zásadní roli. Za stoupající teploty přechází chuť a vůně hub do oleje. Za 3 hodiny má olej silnou chuť a krásnou barvu. Po vychladnutí je ho možné skladovat 2 roky. Vzdálenosti a přirozené překážky zachovávají utajená zákoutí a s nimi i jejich neobyčejné pochoutky. Tiang Chen-shu má mnoho dětí. Žádné z nich už s ní ale nežije. Každý rok posílají s manželem vnoučatům sušené kapradí. Jídlo tak funguje jako věrný posel mezi členy rodiny. Mm.
Ne všechna utajená zákoutí jsou ovšem skrytá v panenské přírodě vysokých hor. V moderním velkoměstě se na rozpálených pánvích pod širým nebem připravuje pouliční menu, jehož vůně se line široko daleko. Noční jídelna pro všechny, kdo se vracejí večer domů. Ve stínu mrakodrapů v centru Hongkongu se skrývají téměř už vymizelé pouliční jídelny. Lidé jsou dnes v Hongkongu ve velkém stresu. Pouliční jídelny jsou možnost, jak se po náročném dni najíst i popovídat a promluvit o věcech, o kterých se nedá mluvit ve dne v práci. Ač Changova rodina měla v Shenshuipu stánek 20 let. Se zrychlujícím se rozvojem města se pouliční jídelny postupně zavírají a tak si v ulici otevřeli kamennou restauraci. Žijeme se sourozenci v restauraci od malička. Vyrostli jsme v restauraci. Rostli jsme společně s ní. Od generace Ač Changova otce se rodina specializuje na taštičky Yin Tun v nudlové polévce, které vaří už 60 let. Mnoho z hostů chodí do restaurace už desítky let. Taštičky Yin Tun s čerstvými krevetami, ručně tlačené nudle, vláčné hovězí šlachy, čerstvé krevetí jikry, poctivé chutě se během let hluboce vepsaly do života místní komunity. Výrazná chuťová vzpomínka mnohé přivádí znovu a znovu. Syjene, co takhle jedny nudle s krevetími jikrami budou každou chvíli? Otci Liu Tchingsenovi je už 80 let. Každý večer ve stejnou dobu přijde trochu posedět před restaurací. Je to jeho nejmilejší chvíle. Táta začínal tady v ulici s vozíkem, potom měl pouliční jídelnu. O tu přišel v roce 93 a pak jsme se nastěhovali sem do restaurace, takže jsme nikdy neopustili tuhle ulici. Při hnětení těsta se používají čerstvá kachní vejce a ani kapka vody. Těstoviny jsou tak hladké a pružné. Těsto se stlačuje kusem bambusu, musí být dostatečně pevné, ani moc tuhé, ani moc měkké. Někteří hosté jezdí i z velké dálky. Nudle pro ně připravují od malička, ještě když jsme měli pouliční jídelnu. Chtějí prostě ochutnat tu starou, dobrou chuť, protože to děláme pořád stejně. Když odcházejí poslední hosté, jsou 2 hodiny ráno. S restaurací se uzavírá další náročný den ve velkoměstě. Před 60 lety bylo po celém Hongkongu přes 800 pouličních jídelen. Dnes z nich zbylo jen 28. Mizející jídelny jsou svědky proměny města a jako součást kolektivní paměti jeho obyvatel jsou dalším utajeným zákoutím. Přes 3 měsíce, skoro 4 měsíce. Ve Wuchungu v provincii Ningxia Ma a Xie s manželem denně odpočítávají čas zbývající do návratu domů a přitom jejich život tady sotva začal. V Chetchienu v provincii Xinjiang se Wupulikha Smu chystá uskladnit sklizenou pšenici. Na stepy ve vnitřním Mongolsku vystačí česneková omáčka od Chibuž pro celou rodinu až do příštího jara. Stále se zrychlující globalizaci nikdo zastavit nedokáže. Dokud si ale uchováme okouzlení a touhu po určité chuti, podaří se nám jejím prostřednictvím
a prostřednictvím s ní spojené životní víry uchovat i všechna ta nenahraditelná společenství a fascinující utajená zákoutí. Nejcennější pochoutky jsou často právě ty nejobyčejnější. Domácí jídla neokouzlují efektním zevnějškem ani sofistikovanými technikami, ale zručností a pečlivostí přípravy. Podíváme se, jak domácí jídla v různých obdobích života Číňanů těší jejich srdce i žaludky. V českém znění Svatopluk Šuler, Šárka Vondrová, Petr Neskusil, Terezie Taberiová, Jiří Plojhar, Terezie Tišnovská a Ben Walter. Překlad Štěpán Němec. Jazykové korektury Pao Yin Nan. Zvuk Radomír Šrámek. Dialogy a režie českého znění Jiří Skála. České znění v DV agentuře v roce 2015 vyrobila společnost M Phoenix pod supervizí China Radio International.